Ahoj, já vás moc vítám u nového videa. Tohle bude další díl ze série jarního úklidu. A mě, ačkoliv se moc nechce, tak jsem se rozhodla a jsem vám slibovala, že udělám právě nějaký generálnější úklid. A určitě potřebujeme i umýt okna. Není na to dneska úplně vhodný počasí, ale jak jsem řekla, slíbila jsem, že tohle video do čtvrtka bude. Dneska je úterý, takže se jdu do toho pustit. Ještě si pustím nějakou hudbu, aby mě to trošku nakoplo. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Já bych říct, že okna nemiju nějak puntičkářsky, používám teplou vodu, do té si dám trochu octa a trochu jaru a potom většinou to setřu tímhle s tím nástrojem na mytí oken, nevím, jestli má nějaký speciální název. Když tě okna díl nemiju nebo když jsou víc špinavý, tak je potom ještě otřu hadrem, aby jsem třeba nějaký obtisky od ručiček umyla a tak podobně. A potom to třeba znova přetřu tou houbičkou, stáhnu stěrkou a pak to prostě jenom doleštím hadrem a nějakým prostředkem na mytí oken. A když tam potom najdu nějakou šmouhu nebo špínu, tak už to neřeším. Je pro mě důležitý mít ty okna nějak umytý, než je mít perfektně umytý, ale strávit na tom jako milion času. Už takhle jsem vlastně během natáčení tohohle videa stihla jenom spodek naší domácnosti, takže ještě mě čekají všechny střešní okna a jedno okno, co máme ve štítě nahoře. Dneska se vrhnu na úklid ložnice. Nebylo to v plánu do tohohle videa, ale jestli něco potřebuje uklidit, tak je to teďka ložnice. A přijde mi vlastně zbytečný třeba otírat futra a radiátory a takovýhle věci, co jsem si říkala, že by bylo dobrý do toho jarního úklidu, když ta ložnice to potřebuje mnohem víc. Trošku se to i ve mně pere, protože tady máme hodně docela velký nepořádek, mám tady nějaký věci, co jsem snesla z půdy, něco, co potřebuji zašít, probrat, potřebuji zase probrat kluků v oblečení, potřebuji vyprat povlečení, potřebuji vysát zase pod těma paletama a to si říkám, že jako taky vidíte docela často v těch mých videích nebo v těchto těch úklidových videích, že jsem to asi natáčela před Vánocema a říkám si, jestli to pak není nuda, když vlastně točím furt to samý dokola, ale jako taková je realita, prostě uklízím furt ty samý věci dokola, stejně jako vy doma uklízíte furt to samý dokola.
dnešního videa všechno. Já vám moc děkuju, že jste se dívali, kortě jste se to dokoukali až sem a koukali jste na celý to video. Fakt jsem vám za to vděčná, že tady jste se mnou a komentujete to, lajkujete to a prostě děláte mi tady takovou tu komunitu a podporujete mě v tom, protože pro mě je to vlastně hrozně důležitý, je to takový ten motor, co mě žene točit dál ty videa. Takže díky za to, že tu jste. Jestli se vám video líbilo, tak vás poprosím zase o like. Jestli mě ještě neodebíráte a koukáte na mě rádi, tak mi prosím dejte odběr a já se budu těšit zase v pondělí u dalšího videa. Mějte se zatím krásně a užijte si víkend. Ahoj!